Ahoj děti, na straně nadepsané L, prázdný obdelník, pokračujeme třetím cvičením. Prosím, přečtěte mi zadání. Počkám. Děkuji. Slyšel jsem. Přečti a tohle znamená sloupce. Ano, sloupec, sloupeček. Čteme od zhora dolů. Tak než se pustíme do čtení slabik, které tady máme ve sloupcích, něco si připomeneme. Tak my už známe dva motýly. Motýla m, ten dělá m, a motýla l, ten dělá l. A teďka podle toho, který motýl nám přiletí na kytičku A, tak buď se ozve. M, to letěl motýl M. A nebo La. To letěl motýl L. Takže vy dávejte pozor, který motýl se rozletí a toho vemte do pusy. La. To byla kontrola. Takže ještě dávejte pozor. Ma. Ma. La. Výborně. Tak teďka ale motýl m, anebo motýl l, může také přiletět na kytičku s čárkou dlouhé a. Takže to bude vypadat takhle. Ma. La. Tak teďka vy dávejte pozor, který motýl se rozletí. Přečetli jste má. La. Tak to byla taková nápověda. Nyní vemte si buď záložku, anebo bílou pastelku a vy mi vždycky ten sloupeček, začneme tím prvním, přečtete a já to potom po vás opakuji. Tak jdeme na to. První sloupeček, letíme. Dobře, a já to po vás opakuji ma la ma la druhý sloupeček nejdříve vy A zopakuji to po vás la, la, ma, ma. Třetí sloupeček. Vy. Prosím, čti. Výborně. A teď já zopakuji. Ma... La, ma, la. A nyní poslední sloupeček, vy. Fajn. A já zopakuju. La, ma. La ma bez vá a nyní si vše ještě procvičíme. Tak jdeme na to. Ma la ma La, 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 ma, ma, ma. la, výborně. Tak jestli jste stíhali číst rychleji než já a měli jste to správně, tak si myslím, že č, umíte číst nové čtyři slabiky, které jsme se do posud učili. Ma, la, má, la. A pokud vám to ještě nešlo, nevadí, vraťte se k tomuhle cvičení a znova si celé cvičení přečtěte.